Dnes je sobota, 14. ledna, několik minut po půl druhé a před námi se otevírá etická knihovna s myšlenkami antických filozofů o lásce. Připravil Václav Cibula, v režii Jana Tůmy uslyšíme Josefa Somra. Láska dovede i z hlupáka udělat člověka chytrého. Propůjčí statečnost i slabému, jako když se měkkému dřevu dodává pevnosti opalováním v ohni. Štědrým, citlivým a velkomyslným se stává každý milovník, i když byl dříve třeba skoupý, poněvadž všecko skrblictví a lakota povolí jako železo v ohni. Mývají proto lidé větší radost, mohou-li dávat dary osobám milovaným, než přijímají-li sami něco od druhých. A což nevrlým mrzoutům nedodá láska více vlídnosti a laskavosti ve styku s druhými lidmi. Krásněji zaskví se dům, když oheň zaplane v krbu. A stejně tak se asi projasní i člověk žárem lásky. S láskou je tomu podobně, jako když se smísí vzájemně dvě kapaliny. Nejprve lze pozorovat cosi jako pobouzení a zmatek. Časem však, když se všechno ustálí a pročistí, dojde k trvalému vyrovnání. Neboť toto jest popravdě ono dokonalé spojení, o němž se mluvívá, pravá manželská láska spojení založené na jakémkoliv jiném soužití připomíná spíše ono epikůrovo stýkání a proplétání částic. Má střídavě chvíle nárazu a odrazu, ale nedovede vytvořit takovou jednotu, jakou vytváří láska, řídí manželské společenství neboť nic nedává silnější uspokojení. Nikde jinde se nenajde trvalejší prospěch, žádný jiný přátelský svazek neobsáhne tolik vzácné a závidění hodné krásy, jako když v naprosté jednotě myslí svůj domov si spravují sami muž se svou ženou. Xenofon nezávisí na naší vůli zamilovat se. Proto také nelze přestat, kdykoliv by si toho člověk přál. Lidé dokonce pláčou ze zármutku a otročí těm, které milují, ačkoliv pokládali otročení za zlo, než se zamilovali. A dávají darem mnoho věcí, které by si mohli ponechat pro sebe. A modlí se, aby byli sproštěni lásky jako kterékoliv jiné nemoci, ale nemohou se jí sprostit, Níbrž jsou spoutáni železnými okovy. Poddávají se těm, které milují a prokazují jim četné služby dokonce zadarmo. Avšak nepokoušejí se ze služby utíkat, ač se jim tak nepříjemně vede. Nýbrž docela i hlídají ty, které milují, aby jim nikam neuprchli. Platon, Kdyby k milujícím přistoupil Hefajstos se svými nástroji a otázal se, čeho chcete lidé dosáhnout jeden od druhého. A kdyby byli na rozpacích a on se opět tázal, toužíte snad potom, abyste byli co nejvíce spolu, že byste se ani v noci, ani ve dne druh od druha neodlučovali. Jestliže potom toužíte, chci vás dva stavit a svařit v jeden celek, že se dva stanete jedním a po celý život budete jako jedna bytost žít společně. A až zemřete, i tam v hádu budete po společné smrti jeden místo dvou. No, že vy jste, zdali si toho přejete a zdali budete spokojeni, jestliže toho dosáhnete, jistě by po těchto slovech ani jeden neřekl, že ne a neprojevil by jiného psání, nebož by se domníval, že slyší právě to, po čem už dávno toužil, aby se spojil a stavil s tím, koho miluje a ze dvou bytostí, aby se stala jedna. Příčinou toho jest to, že taková byla naše dávná přirozenost a byli jsme celí. Tedy touha a snaha po celku se jmenuje láska. Ksenofon. Zdá se mi, že bohové pozralé úvaze spojili dvojici, které říkáme žena a muž, hlavně proto, aby si ve vzájemném společenství co nejvíce pomáhali. Jestliže se spolu dva lidé stýkají, jaký je to styk, není-li prozářen opravdovým přátelstvím? Bez něho nestojí za Oč příjemnější a sladší je jakási dobrovolná nutnost, která nás žene k tomu, abychom milovali lidi proslavené krásnou povahou. Tělesné touze je povaha toho druhého lhostejná a někdy mu je třeba na obtíž. A kdyby i vzbuzovala příjemné pocity, uvažme, že při převaze tělesné touhy Květ mládí brzo odkvétá. A když ten pozbývá půvabu, mizí nezbytně i přátelství založené jen na sličné tváři. Duše však dospívá čím dále tím více k rozumnějším myšlenkám a stává se hodna větší lásky. Ten pak, koho milujeme pro jeho lidskou povahu, Musí tež milovat nás, protože vidí, že ho považujeme za dokonalého a že usilujeme o jeho dobro více než o své vlastní. Vidí, že naše přátelství a láska k němu se nezmenší ani tehdy, když se mu přihodí něco nemilého nebo když onemocní. V našich očích nebude o to méně krásný. Ti pak. Kdož jsou spojeni takto ušlechtilým citem přátelské lásky, laskavě také na sebe pohlížejí, tak spolu rozmlouvají, důvěřují si vzájemně a ve spolek o sebe pečují. Ze šťastného osudu se radují, ve zlých chvílích, když se jim přihodí nějaké neštěstí, se společně rmoutí. Tím zármutkem, se nejvíce podporují. Není to vše plné půvabu? Takovým jednáním touží společně popřátelství a v něm tráví dny až do stáří. Aristoteles Přátelství mezi mužem a ženou je podle všeobecného mínění přirozeným úkazem. Neboť člověk je svou přirozeností bytost, která je spíše uspůsobena pro manželské společenství než pro společenství obecné. Poněvadž rodina je původnější než obec. Poněvadž rozplozovací put je všem živoucím bytostem společnější než cokoliv jiného. Rozdíl zde je pouze ten, že všechny ostatní živoucí bytosti se združují jen k plození Lidé však se naopak nespojují pouze proto, aby společně plodili děti Nýbrž aby si též pomáhali podle potřeb života Proto je v tomto přátelství obsaženo stejně tak užitečné jako příjemné Děti jsou, jak ukazuje zkušenost, silným poutem. Proto se bezdětní manželé také rychleji odcizují a rozvádějí, neboť děti jsou společné dobro a vše společné lidi spojuje. Plutarchos Jedni nazývají lásku nemocí, Druzí touhou, jiní šílenstvím, jiní jakýmsi božským a démonským otřesem duše, jiní přímo božstvem. Z toho někteří vhodně usoudili, že začátek lásky je žádost, její příval šílenství, její protějšek přátelství, její sprofanování nemoc, její blaho entuziasmus. Proto také erota nazývají básníci ohněnošem a sochaři i malíř jej tak zobrazují. Protože záře ohně je velmi příjemná, ale žár jeho velmi bolestivý. Co jsou drápy a zuby erotovi? Podezřívavost, žárlivost namítneš, že má láska i něco přitažlivého a rozkošného v sobě. Zajisté. I Sphinx měla kouzelně zbarvené perutě. A v září sluneční, tak jako zlato její křídla planula, a v stínu mračen zas, jak duha potemněl lesk jejich barev. Láska nepropuká ani náhle a s celou prudkostí jako hněv, ani se nevytrácí najednou, ačkoliv se mluví o jejich křídlech. Nýbrž lichotivě se přisaje a tak, aby pronikla téměř až do kořené bytosti. ovládne však duši, dlouho vytrvává a ani ve stáří nezhasne. Nýbrž i v šedinách ještě podržuje svou sílu a svěžest. A i když zanikne a rozprchne se, buď že zvadne časem, anebo že jí nějaké slovo udusí, ani potom ještě nezmizí úplně z duše. Nýbrž zanechává památkou po sobě vznětlivou látku a žhavé stopy, jako když zbude dým. Po úderu blesku. Etická knihovna Českého rozhlasu 3 Vltava nám dnes připomněla, jak přemýšleli antičtí filozofové o lásce. Připravil ji Václav Cibula, v režii Jana Tůmy účinkoval Josef Somr.